Zdravím vás všechny u dalšího videa a dnešní den je pro mě opravdu velice speciální, protože tohle je den, na který jsem vlastně celou dobu čekal. Konečně mi mají dojít mé vyrobené produkty, které jsem si nechal vyrobit a už konečně neuvidím pouze na té obrazovce, ale budu si je moc ohmatat, ošahat, očuchat, budu se s nimi moc pomazlit a vůbec reálně si je vzít do ruky a budu vědět, že je to normálně reálný produkt, který jsem já nechal vyrobit a za chvilku bude moct být i dostupný pro vás, pro všechny. No, takže v tuhle chvíli už zbývá jenom počkat na pošťáka. Yes, konečně to došlo. No já jsem si právě vyzvedl tento obrovský balík. Čekal jsem, že to bude trošku menší, ale zase když je to větší, tak je to lepší, že jo? That's what she said. No a zde se nachází už hotový produkt, který budu nabízet. Ani nevíte, jakou mám radost, že se ten produkt konečně dostal ke mně do mých rukou a konečně ho můžu vidět na vlastní oči, protože ta čekací doba byla opravdu velmi dlouhá a už jsem se nemohl dočkat. O můj bože. Toho je celkem hodně. Olala, ale vypadá to perfektně. O můj bože, kolik toho je. Já vím, že si asi právě teďka všichni říkáte, Jardo, tak nám to ukáž, nebuď takový záhadnej. Jenže já nevím, jestli ještě je ta pravá doba, ale víte co? Že jste to vy, tak malou ochutnávku vám dám. No dobrý, to stačí. Ah, to tak voní. No, takže teďka produkt máme naskladněný, to je určitě to nejdůležitější, abyste ten produkt měli k dispozici, pokud ho chcete prodávat samozřejmě. Ale záleží, pokud děláte dropshipping třeba z jináčí země nebo tak, tak není úplně nutností ten produkt mít, ale z mého hlediska je to lepší. Druhá věc je, že teďka teda asi se budou muset ty produkty nafotit, abych měl nějaké promo fotky, abych to mohl vyvěsit na e-shop, abych to mohl dát na různé sociální sítě, abych to mohl sdílet a ukázat lidem, jak ten produkt opravdu reálně vypadá. Další věc je asi dodělat e-shop, připravit nějaký marketingové kampaně, dostat to mezi lidi, no a pomalu můžeme už prostě to celý odstartovat. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, dejte mu velký palec nahoru, určitě napište nějaký hezký komentář, sdílejte toto video a odebírejte tento kanál. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, tak zatím!